Dobrý den, ahoj, je tady další týden živě s Davidem a s Kubou. Ahoj. O tak. Čem si dneska budeme povídat? Ty jsi sliboval nějaký originální úvod, ale tak si dáme aspoň originální témata. Třeba 100 megabitový internet. A teď jsme se bavili o internetu minulý týden. No, říkám, že originální. No tak budeme pokračovat, ale trošku v byrokratičtějším duchu, protože EU to chce tak nějak nařídit všem, nebo co, a 9 miliard eur k tomu provařit. A teď mluvíš tak, jak bulvární pátek. Prostě si z toho vystřihl takový ty... No právě, abych nalákal lidi na to, aby sledovali dál. Dobře, tak uvidíme, jaká je skutečnost. Ano, tak potom si pozveme hosta, to tě tady vystřídám. Zase bude někdo z lupy, ale teď to bylo minulý týden taky. Ne, budeme originální, pozveme si tady někoho ze Zoneru, protože to je brněnská firma, že taky máme blízko. Aha. A ne, tak trošku se podíváme do zákulisí vývoje. Zoner fotostudia, ale budou tam takové jako zajímavá čísla, třeba podíl těch registrovaných licencí a těch zaplacených. Ach tak, posvítíme si na pirátíčky, no dobře. No počkej, a ještě jedno téma dokonce stihnem, no jestli nebudeme mít příliš rozvleklý úvod, jak to teď vypadá, tak stihneme ještě prodej počítačů a že Lenovo jednička na trhu a takový věci. No ten úvod jsme si trošku natáhli tak rychle k tomu internetu rychlému. Ano, má být rychlý, pokud vím, do roku 2020. Ano. A co se tam máte zrychlit? Nebo... Prostě a jasně je tady návrh pro evropské byrokraty z pera Nelly Kroesové, nebo jak se to čte. A to je taková ta, která s tím Microsoftem bojovala. No, tak ta navrhuje teďka zcela vážně a už to tak má tak jako to vymyšleno, že od roku 2014 do roku 2020 se bude budovat po celé Evropě síť připojení jako k internetu. A to tak, aby každý tady Evropan jako měl 30 megabit minimálně a polovina 100 megabit. Takže kdekoliv, kde prostě bude nějaké sídlo, ano, nějaké tam povedou obydlí. Inženýrské sítě, ano, tak tam bude i ten internet. Tam by měl být i internet, ano. A má to podpořit, prosím pěkně, abych to citoval správně, 9 miliard eur. Jako. Jo. To má být jako, že půjčka těm firmám soukromým, který to budou budovat. Dobře, já jsem se tam ptal nahoře ve redakci, že přeci to bude i dříve, protože tady budeme mít LTEčko a za těch 8 let to přece bude naprosto všude to LTEčko. A ty jsi mi řekl, no že... No jenom, že tak LTEčko ti za prvé nedá třeba ten 100 megabit, jo, za druhé. Tak těch 30, já teď mluvím o tom celoplošným pokrytí. No tak tady jde o to, aby to bylo opravdu jako dotáhnuté právě. Fyzicky nějaký kabel. Ano. Kabel, ano. Myslíš, že... Takže prostě tam, ono teoreticky... Oni to třeba bavili, tady, že... ona říká, že právě ti třeba, co budují elektrické sítě, plynové sítě, tak tyhle ty soukromé firmy, že jo, distributorské. Ano. Že by si tady jste, to není dotace, to je prý jako formou nějaké si půjčky, když já jsem to zcela nepochopil, teda mně to přijde jako dotace, jako každá jiná, ale prostě si z těch 9 miliard něco nějakou budou moct ukrouhnout a zainvestovat to, že vedle toho plynu položí ještě ten internet. Ano, takže teoreticky, no dobře, že plyn nevede všude zdaleka, když to elektřina, dejme tomu, ano. Ano. Takže v podstatě skutečně i v těch horách, kde dneska jako třeba nic není, někde ani pod Sněžkou nebo kde, ale vede tam elektrický kabel, tak by tam mohl být internet. A během těch 8 let by mohli třeba vynalézt nějakou technologii, že by ten internet šířili přímo po té elektrické síti. Prostě by tam přidali ještě jeden signál na nějaké frekvenci. To by bylo jako krásný. No. Tak teďka právě teda to, že se to má budovat, že to má být vlastně rozdělený ty peníze mezi tady ty soukromé subjekty a to. No a jak myslíš, že by to dopadlo u nás? Já jsem takový skeptický trochu. No, já bych se tady zhodl, on o tom psal docela dlouhý článek Honza Sedlák na Connectu, takže si ho určitě pročtěte. Máme tady i vyjádření třeba tady z českého Nixu a tam taky se k tomu staví dost jako tak nějak rozpačitě, protože je dost možný, že by tady najednou vzniklo 20 firm kupající internetové kabely a do nich by syčeli peníze evropské a doví, jak... Ale ty říkáš, že to začne až v roce 2014? Ano, 2014. Tak do toho roku 2014 snad vyplavou na povrch všechny korupční kauzy a nějak se to pročistí natolik, že ta Evropská komise by si to snad už pohlídala, těch 9 miliard, no bylo by to asi záhodno. Ale mně se, já teď vůbec nemluvím o té realizaci, ale čistě o tom,
o tom dopadu na prostého uživatele, tam by to byl samozřejmě přínos, že jo? Jako nikdo může odmítnout, protože tady se mluví o dotaci na to zřízení, ale ne o dotaci na to využívání, takže oni to tady můžou, ty soukromé firmy, tady s tímhletím příspěvkem ještě krásně vybudovat, takže... a pak si řeknou, dejt nám 1000 korun za měsíc. Jakože prostě jsem na té samotě, kde dodnes mám nějaký edge pomalý a jenom tam přiběhne firma XYZ, postaví tam kabel a řekne tak 5000 měsíčně za 30 megabit. Což bude v roce 2020 celkem výsměch asi. Ano. Takže skutečně to řeší pouze tu infrastrukturu, nikoliv pak ten ekosystém produktů. Jako, proč to dělat? Jo? To je další jako sporný důvod, já tady můžu dokonce citovat, že ta digitální, ono to má podpořit to, že se vlastně bude všechno řešit digitálně. Jo, že budou ty úřady pracovat digitálně, vyznačit datové schránky. Že, abych citoval, že ta digitální agenda může dát energii ekonomice, jo, generovat nová pracovní místa a ušetřit veřejné peníze. Jinými slovy, úřady a všichni budou posílat teda všechno už digitálně, protože všichni budou mít to připojení k internetu. Jo. To ušetří ty peníze, nějakým zázrakem vybuduje nová pracovní místa a bude to prostě tu ekonomiku živit. Nějak. Ale tak tedy, abych zase takový skeptik nebyl, poněvadž já tady sedím tak jenom z toho důvodu, že tady máme internet. Že? Ano, mě dal pracovní místo. To je pravda. Bez zesporu. A pak, když se všechno přesune na internet, veškerá tady tato byrokracie, tak já to prostě taky uvidím. Já si opravdu myslím, že pak, když se na to podívám pouze skutečně na to, že se jedná o rozšiřování toho ekosystému, tak jako tam na tom nic špatného jako není. Tam jako ta realizace, rizika a tak dále. Tady je nejspornější to, že je to vlastně takhle jako kdyby dotované z, jo, tady zase evropských peněz, jako kdyby, že jo, i z těch našich daní a podobně. No a že tam může zase, že jo, zasíčet spousta miliard tady do ale v podstatě projektů utopistických. Jde o to, že evropská komisařka Nelly Kroesová v podstatě tímhle krokem reaguje na to, co se dneska už děje ve světě, poněvadž například celé Spojené státy mají také podobný 100 megabitový a gigabitový broadbandový plán, jak pokrýt celé Spojené státy tímto internetem. No a prostě Evropská unie jako nějaký komplex těch států se prostě logicky přirozeně snaží o to samé. Že? Protože jednotlivé státy se nikdy takhle nepropojí dokonale, pakliže to asi nedostanou nějak befelem z vrchu. No. Já si myslím, že jako fajn, dobrý, mějme tady nějaký akční plán, ale ty peníze si myslím, že se do toho spát nemusí, protože už teď se to celkem rychle rozšiřuje, však tady máme 200 megabit v Brně. Ano. Máme tady 200 megabit, ale internet stále nemá roli elektrické přípojky. Není to ta platforma pro všechno. Jo? Je to prostě takový, ano, můžeš komunikovat s úřadem, ale já si pamatuju, jak jsem komunikoval s jedním úřadem, jmenovalo se UOOU a tam ta komunikace začala mailem a v druhém kole už to bylo na formě papírových obálek. Ale to už zase podle mě není problém toho internetového připojení, ale zmršenosti datových schránek a podobných projektů. Mimochodem do těch se mají taky lít peníze, myslím, že tady z toho balíku nějaké 2 miliardy zase eur. A že by to pak má fungovat tak, že tady budou nějaké ty registry tak kompatibilní, že ty data si budou ty evropské země vyměňovat od nás všech a že to bude krásně tady všechno propojené a digitální. Ale tak jako mě asi nemůžu pomoct, se to principiálně líbí. Možná, když už se mají utápět nějaký peníze někde, tak je budu utápět tady v tomhle, než třeba v nějakých jiných nesmyslech. No, ale to je samozřejmě. No a ještě taková ta věc, že v 2020 možná jako vůbec nikdo nebude řešit ty kabely a internet, jako, ale bude to všechno s duchem a takovýhle věci. A tady každý už to bude mít a ještě do toho Evropská unie bude tahat tady toto. Uvidíme. Nevím, no, přijde mi to trošku šílené, ta myšlenka. Uvidíme. Já upřímně řečeno nezná celkový rozpočet tedy Evropské unie, takže nevím. Ta částka zní děsivě vysoce, ale ten otázka, kolik procent je to z toho celkového rozpočtu. No možná je to nic. No, já si tady ty poznámky zavřu, odložím a přivítám tady hosta místo tebe. Tak, ale tak. Za chvilku zase přijď. Tak já myslím. A já už tady vítám Jirku Vicherka ze Zoneru. Ahoj. Ahoj. Ty jsi nám tady něco donesl. Co to je? Já se na to zpostívám, i když já to vím. Teda. To, co držíš v ruce, Davide, je krabicová verze Zoner Photo Studia 15. Software v krabici tady míváme málo kdy. Teda. Tak to jsme rádi, že jsme překvapili.
Vidím, že tady ta krabička, teda tady vidím nějaké CDčko, to počítáte s tím, že ještě lidi mají CD-romky teda. Bych tady vlastně čekal už spíš USBčko, ale tak počítáme s tím, že toho kecat. Lidé mají CD-romky, hlavně lidé, kteří lpí právě na krabicové verzi softwaru, většinou ctí tuto metodu instalace. Teda, jak to tak vidím, jiným. Tak možná víc než celá krabice je na tom zajímavější ta knížka, což je evidentně nějaký podrobný barevný návod. Nejedná se o návod, jedná se o knížku, která popisuje možnosti, vlastně, které Zoner Fotostudio nabízí. Je to nová knížka, vždycky jsme dávali knížku k krabicové verzi a tohle je poslední vydání, které zatím neměli uživatelé nebo čtenáři. Takže to se vztahuje k té 15, teda typu, jo? Jsou tam ty nové funkce teďka? Ano, ano, jsou tam i nové funkce. No tak dobrá, no. Krabička je pěkná, no a co to Zoner Fotostudio? No, my už jsme si to vyzkoušeli, krátký článek s představením a jakým screencastem už jste naživě viděli, podrobná recenze je nebo brzo bude na DigiAréně. No a ve stručnosti, co je takový to nejdůležitější? Co vůbec vy ze Zoneru považujete za nejdůležitější inovaci v 15? To je dost těžká otázka. Těch inovací je tam dost. Já bych to vzal obšírněji. Myslím si, že nejlepší na Zoner Fotostudio 15 je celkově zjednodušení, které nabízí uživatelům, ať už jsou to prvouživatelé nebo ti, co používali předchozí verze, tak v 15 se jim bude pracovat s fotkami jednodušeji. Jo. Takže to je nějaká základní idea. Za mě osobně funkce, kterou oceňuji nejvíc, je panel rychlých úprav. To určitě. To je celkem praktické. Ono to vlastně vychází z toho editoru RAF nebo RAW, nebo jak chcete. Že jo? To tam už bylo dřív a je to tak nějaký u konkurence k vidění. Takže to si myslím, že je taky jedna ze stěžejních věcí, ale ještě mě tak napadá, vy tam máte teďka nový způsob zálohy v podstatě, tak tam mě zaujalo, že když vlastně změním soubor, tak se mě uchová originál, tak já vím, že nejdete stejnou cestou, jak třeba, nevím, Picasa, nebo tady právě ty programy, které si ukládají ty rozdílové věci, ale jak to tam teda funguje? Funguje to tak, že pokaždé, když uděláte změnu na souboru, tak v případě, že máte zapnuté automatickou zálohu originálu, která je defaultně zapnutá, tak se vám uloží do složky, do které chcete právě originál. K čemu to vede? Nemusíte duplikovat fotky, duplikovat složky, ukládat si všechny fotky do nějaké podsložky edit. No. Ale můžete pracovat přímo na originálech bez strachu, že nějakou úpravu přeženete a uložíte soubor a už se nevrátíte k původní fotce. Tam jako se ale jako ukládá po každé úpravě originál, ten původní, vlastně ten upravený, nebo tam zůstává? Ne, zůstává tam pouze originál. Pokud přeuložíte fotografii někam jinam, tak zase od téhle fotografie se ukládá originál. Takže takové ty rozdílové, že jo, změny v podstatě v odděleném souboru to nejsou, takže tam pořád zůstává ta práce s tím originálem, což teda já teda třeba považuji za výhodu, protože když potom člověk migruje někam jinam, že jo, tak potom třeba ty rozdílové soubory už je potom těžké zase jako migrovat, jo. No, ale pojďme ještě dál. Se zálohou souvisí dneska bezesporu cloud, že? Zakázané slovo. Je to velice trendy slovo. No, vy tam máte teďka Zoneramu k tomu, že jo, což je v podstatě cloudová služba pro prezentaci fotek. Vy jste zase nějaký vylepšený a tak, že jo. No tak se pochlub, no, když už se rád se pochlubím naší novou Zonerámou. Zonerámu jsme uvedli už ve verzi 14. A co je tam teď novýho teda? Novýho je toho spousta. Za prvé v samotném programu se dají fotky přímo editovat ze Zonerámy a ukládají se ze Zonerámy, takže nemusíte ukládat na disk, otvírat a zase uploadovat na Zonerámu. To je první velkou novinkou Zoner Fotostudia. Pokud jde o Zonerámu jako webovou galerii, tak velkou novinkou je neomezený prostor. Zatímco do tohoto týdne
byla kapacita pro jednoho uživatele. No, dvě giga, což není málo, ale je to podle nás dostačující. Tak jsme se rozhodli tento limit zrušit a nyní je zóna náma neomezená. No, ale musím si rýpnout tak, kdy zrušíte to omezení na velikost fotek, protože to tam pořád trvá, že jo? Takže jako kapacita sice neomezená je, ale 2048 bodů mě jaksi neuspokojuje, tak s tím se bude něco dít, nebo to zatím zůstává, je to tedy jenom prezentační galerie. V tuto chvíli Zoneráma není cloudové řešení. Takže přestože je to velice lákavé slovo, tak nenabízíme cloudové řešení. Nutno říct, že zatím. Zatím. Samozřejmě je logické, že o tomto uvažujeme, že pomocí nových funkcí, které Zone Photo Studio 15 nabízí, synchronizace složek, o které jsme nemluvili a které si přečtete v vaší recenzi, nebo snad na DigiArene. Snad na to nezapomenou kolegové. Tak, že by člověk celý svůj fotoarchiv archivoval přímo na webu, v plném cloudu, rozlišení. V plném rozlišení. Tak to by v tuto chvíli nebylo. To však možné není. Na druhou stranu Zoner Software je velká společnost a jedno z našich divizí je Čechia, což je jeden z největších hosting. Poskytovatelů hostingu v České republice. Takže místo byste měli, tak už bychom to chtěli. Tak. Ne, ale teďka vím, co tam ještě novýho. Tak, že se tam dají jednovoje dávat videa, jo? Jo, pokud jo. Mluvíme dál o Zonerámě, přesně. Tak novinek je více, vlastně nový design profilů, nová prohlídka fotek, tak ta je velice zajímavá, dává fotkám maximální prostor, je na celou obrazovku stmavená. A změna, o které mluvíš ty, tak je, že nově lze na Zonerámu také uploadovat videa. No, výborně. Co máme v Zoneramě ještě jako nový, teda v Zoneru novýho, což jsem si teď tak jako vzpomněl, když si tady hraju s mobilem, že tam jsou takové věci známe všem, kteří používají Instagram, zkrátka mrvítka fotek. Proč až teď? Jako, když to je, tak loni by bylo možná už i lehce pozdě, ne? Nebo... No, to je záludná otázka. Úprava fotek pomocí nějakých hromadných filtrů byla v Zone Photo Studio možná již v předchozích verzích. Ano. Na žádost našich uživatelů však ve verzi 15 jsme vytáhli nejlepší a nejoblíbenější filtry. Takže konečně tam vidím to lomo. A dali je do přehledného uživatelského rozhraní. Takže jiným slovem, to tam bylo jako dřív, akorát lidi nevěděli, jak to používat, tak teď jste tomu dali lomo název a lama jako já si klikne a už to tam teda je. Ale bylo to tam už lomo. Já si nemyslím, že patříš mezi počítačové lamy, ale vytáhli jsme to, přidali jsme možnost přidávat si vlastní, mluvíme o rychlých filtrech, panel rychlých filtrů, který je přímo v editoru, a přidávat si vlastní filtry a upravovat ty stávající, nebo ty stávající, což je rozdíl oproti aplikacím, jako je Instagram, aplikovat na sebe. To znamená aplikovat více těch hromadných úprav. A potom to teda uploadovat, já vím, že teda nejenom na Zoneramu, ale i na Facebook a máte tam nějaký nový moduly? Na Picasso to jde, na Facebook, na Zoneramu? Na Flickr. Přímo z prostředí programu. Jo, a třeba ještě něco, třeba ten Instagram, to by se hodilo, ne? Tam API je? Ne? V tuto chvíli to není. No. A... Tak si píš poznámky, co bychom mohli mít v další verzi. Napíšu si Instagram, přesto si myslím, že... ty služby jsou tak rozdílné, že i ty uživatelské skupiny jsou poněkud jiné. Jasně, no tak tohle to je primárně, že jo, na teda úpravu fotek pro normální lidi a ne pro šílence, kteří to potřebují mrvit a dávat na Instagram, fajn. Nevím, kolik má Instagram uživatelů v České republice, ale nabádá mě to k otázce, kolik uživatelů má Zoner Photo Studio. Znáš čísla aktuální, kolik to používá lidí? Vy o sobě rádi říkáte, že jste nejoblíbenější, tak schválně, kolik to znamená v lidech? Náš kvalifikovaný odhad je... Ano, kvalifikovaný odhad, přesně tak. První řeknu, jak jsme k němu dospěli. Zone Photo Studio, když se spustí, tak
si říká o aktualizace. Pošle jednoduchý dotaz na náš server, ať už bylo staženo odkudkoliv. I kdyby stahovali samotný soubor od vás z živě, nebo z nějakých... Jasně, zkrátka si pinkne aktualizaci. Pinkne si aktualizaci a díky tomuto vlastně máme počet těch uživatelů, těch unikátních adres, které si pinkly. A toto číslo dosahuje v rámci jedné verze 500 tisíc, 500 000 uživatelů. 500 tisíc. V rámci České republiky. Tak to nejferu, to je pěkné, já si myslím. 500 000 číslo. Jo. A co takhle zahraničí? Jak tam se daří? Já vím, že máte anglickou verzi, dokonce myslím i bezplatnou v té anglické. Nebo... Máme anglickou verzi, stejně jako v Česku máme v zahraničí vlastně dvě verze. Edice, nebo edice, radši to nazýváme edicí. Edici Pro a edici Home. Kromě toho v zahraničí máme edici Free. Nějaká ta základní ořezaná a tak, aby se to asi rozšířovalo. Že jo, ta je velmi ořezaná, je zadarmo a její vlastně jediná funkce je rozšiřovat uživatelskou základnu v zahraničí, protože na tom stojí a padá další vývoj. A máš nějaký procento třeba, kolik lidí teda ze zahraničí třeba už uživatelů Zoner Photo Studia, nebo kolik teda, jak se to daří nebo nedaří? Myslím si, že za poslední rok se nám to dařilo velice slušně. Na tiskové konferenci jsme to říkali a myslím si, že i takhle veřejně to můžu prohlásit. Za život Zoner Photo Studia 14, tak se ho nainstalovalo 1,5 milionu. Milion a půl instalací Zoner Photo Studia 14. Tak to je pěkné, což je pro nás moc hezké číslo, znamená to 50% meziroční růst oproti předchozí verzi. Jo. Tak to znamená 500 000 unikátů, 1,5 milionu downloadů, tak každý si to stáhne třikrát, když to tak vezmeme. Ne, ten 1,5 je i na zahraničí, zatímco ten 500 000 jo, je takhle. Česká republika. No pěkně. No, ale vím, že tam jsou nějaké třeba právě ty edice, že na serveru, jak se jmenuje, Giveaway of the Day. No, tak tam je to třeba k dispozici jeden den úplně zadarmo a podobně, tam se asi nastřádá hodně lidí. Jaký je procento těch, kteří si to pak v reálu koupí? Nebo máš takovou vůbec statistiku? Nebo? Takovou statistiku v tuhle chvíli nemám. Odhad. První asi vysvětlím to Giveaway of the Day. Což je americký server, na kterém se dá jeden den stáhnout nějaký plný program zdarma. A když je hodně zajímavý, tak naživě vidíte bleskovku, že si jednou dnes můžete stáhnout nějaký software. Například Zoner Photo Studio. Například tam byl předminulej týden Zoner Photo Studio 14 v pro verzi dokonce, což mě hodně zaujalo, že to byla ta plná, ale to bylo jasně proto, že už byla uvařená 15, ale tak pokračuj. Za prvé, to bylo poprvé, co jsme poskytli takhle pro verzi. V minulosti jsme to dělali s home verzí. Je to pro nás zajímavé hlavně kvůli rozšíření uživatelské základny. Ta čísla v tuhle chvíli nemám. Každopádně instalací bylo něco pod 30 tisíc toho Zoner Photo Studio 14 Pro. To je jenom té jisté jedné akci za ten jeden den, jo? Ano. Tak to takže tohle je pro nás velice zajímavé číslo v zahraničí. Jaká je konverze na, řekněme, platící zákazníky, tak takové číslo nemám, je to vždycky po delší dobu. Každopádně tyto akce jsou pro nás v zahraničí v podstatě nutností. No a vůbec ta konverze, jako nejenom třeba z téhle akce, ale z toho 500 000 těch pingů, tak... To nevíš, jako co, já narážím i na to, jako na míru třeba pirátství, nebo jak to je tady u nás, že jo, tak víme, tak v reálu tady taková insiderská informace vypadne tak z tebe, nebo? Vypadne, pokud mluvíme o konverzi nějaké na platící zákazníky zase, tak se pohybujeme v řádech procent. Jednotek procenta v České republice se... Bavíme o 4%. Myslím si, že to není zas tak smutný, že se to zlepšuje. Samozřejmě ta procenta jsou v některých, řekněme, co se softwarového pirátství týče,
lokalit horší. Horší mnohem, například Rusko, tam to nejsou, myslím, ani promile. Tam jsou jiné promile, ale například Švédsko a skandinávské země, nebo i Německo, tak mají větší konverzi než Česká republika. A jsou to zajímavá čísla, zajímavé trhy z toho pohledu, že uživatelé jsou zvyklí a jsou pořizovat si software legálně. Tak jsme se, myslím, ledaco zajímavého dozvěděli, nejenom teda o novém Zoneru, ale i o nějakém tom zákulisí. Máš něco na srdci, máš posledních pár vteřin? Tak já využiju posledních pár vteřin k tomu, abych řekl, že si vyzkoušíte Zener Photo Studio 15 sami. A ono je to nějak zadará, že? Na měsíc nebo co? Přesně tak. No. My neprodáváme zajíce v pytli, na 30 dnů si můžete plnohodnotnou verzi stáhnout na našich stránkách. A jinak to stojí? Kolik to stojí? 14, nová licence stojí 1499 korun. Pokud má uživatel předchozí verzi Zener Photo Studio 14, tak zaplatí pouze 799 korun. No tak myslím, že už víme všecko. A tak se zatím mějte krásně, můžete se rozloučit tady s Jirkou a my budeme pokračovat ještě chvilku. No ahoj, vítám tě zpátky. Ahoj. No, my jsme ještě jedno téma slíbili, že jo? Ano. No, já jsem si vložil ty poznámky. Tak já to tady mám dokonce i na papíru. To jsou velké tabulky. To jsou tabulky, no protože, přátelé, dějí se velké statistické věci. Povědej. No, statistika nuda je, ale to je fakt jako zajímavý, protože poprvé teďka jako jo, se stalo, jo, že HP se sazeno z trůnu dlouholetého a největším světovým výrobcem počítačů je podle Gartneru. Tam ta dada. Lenovo. Jo. No, tak. A to je zpráva. No a to ale mě zajímá, ty tam máš i ty absolutní hodnoty, koukám. No. Máš tam i nějaký historický data. Mě by totiž zajímalo, jestli z toho trůnu bylo sesazeno tím, že Lenovo začalo vyrábět více počítačů než Hewlett Packard, anebo naopak Hewlett Packard už, nebo prodávat, anebo naopak Hewlett Packard prodává méně počítačů než dříve, tím pádem klesl na druhé místo. No, tak ono je to přesně tak nějak obojí. Aha. No. Ale pojďme to upřesnit hnedka na začátek, jo. Protože tady tento výsledek je pouze za třetí čtvrtletí, to znamená 3 měsíce, což znamená, že to naprosto nic neznamená. Protože Windows 8. No, za prvý Windows 8, ale za druhý tam se to jako mele, chápeš, jo? Každá výrobce má jiný nástup těch svých klíčových modelů pro daný rok, jo? Takže pokud, já nevím, Lenovo teďka mělo premiéry svých klíčových modelů teď ve třetím čtvrtletí, ale HP ještě čeká na předvánoční trh s jeho hlavníma bombama, že jo, tak se to pak může jako vyrovnat a podobně. Takže je to dost zkreslující, takže já jsem to psal u nás ve zprávě, fakt, že dost médiích prostě bylo jako titulek Lenovo nejlepší, ale berte to fakt s rezervou. Takže Lenovo je největší výrobce ve třetím čtvrtletí roku 2012. No. Co to je za měsíce vlastně, teď přemýšlím. To je červenec, srpen, září, no takže v létě. No. Ano, ano. Já jsem si v letě nikdy nekoupil žádný počítač, možná. Ne, uvidí se na konci roku, nicméně ono se uvidí, že ono se to potvrdí, jako podle všeho teďka už to tak vypadá, jo, takže teďka už se s tím začalo. Nicméně třeba Gartner, to je hodně známá, že jo, společnost analytická, která tohle sleduje, ale IDC, jeho konkurent, teď jako přišel s tvrzením, že ještě o nějaké 2/10 to tak není a že HP to ještě uhájilo i v tom třetím čtvrtletí. No jo, boje prostě jo, těsný. Upřímně jako řečeno, mě jako spotřebitel je to úplně šumák, ale prostě řekni mě třeba nějaké fakty, jestli absolutní máš absolutní čísla. No? Hele, tak absolutní číslo. Tak třeba za ty 3 měsíce, když teďka budeme se bavit o Lenovu, jakože tom největším, tak prodalo 13 767 976 kusů. 13 milionů kusů, fajn. Skoro 14. Máš tam to druhý ještě?
HPčko? HPčko 13 milionů 550. Ach tak, takže jsme doma, takže to jsou skutečně rozdíly naprosto jepičí, ale nebo maličké. Ale 200 máš tam, tisíc kousků. Ano, 200 tisíc. A máš tam jako celkový balík ano, nějaký? 87 milionů 504 tisíc. To jsou jako všichni výrobci. Všichni výrobci za tři měsíce. Trošku to kleslo třeba oproti Q3 2011. Mm-hmm. No, dejme tomu počítej 90 milionů. No a víš, co mě na tomhle zajímá? No. Já budu to počítat jako 90 milionů, měsíc má 30 dnů, takže to máme zhruba milion prodaných počítačů každý den. Co? To je? To je obrovský balík. No. Na druhou stranu třeba těch androidích krabiček se aktivuje každý den 1 300 000. To malinký krabičky, v každé kapse máš dvě, že jo? Třeba, ale počítač, ano. Ten máš jenom jeden. Jinak to, je to jsou, no. No já jsem to chtěl to říct tu pointu. Ano, že ono teď na první pohled vypadá, že každý řekne, těch Androidů se prodá víc než těch počítačů, ale telefon si přece kupujete častěji, nebo býval tak zvykem, že člověk si koupí spíš telefon než počítač, protože telefon může stát 2000, počítač stojí 10, 15, 20 a tak dále. Takže ani nikdo neříká, že tady jako je už naprostý zánik těch počítačů a žijeme v post PC a všichni kupují jenom tablety. No ano, kupují tablety, protože to je nový trh, ale ten počítač, ten notebook nebo ten desktop mají furt doma, že jo, protože ho nekupují každý rok. No tak jako, ani nikdo neříká, že počítače končí. No, počítače nekončí. Tady je teda prognóza, že letos poprvé po, myslím, 11 letech od roku 2001 poklesne meziroční, jako bude ten meziroční trend jako pokles, co ano. se týče prodeje no, ano. nových počítačů. To je logický, protože lidi už nepotřebují kupovat každý rok nový komplet, ale ono tam taky těch inovací. Takže se jich prodá za rok pouze 348,7 milionů. Jenom taková prognóza, což znamená pokles o 1,2%. Ano. No, ale uvidíme, ano, oni tam budou Windows 8 podle toho, jak zaujmou se s tím může ještě hnout. Ale je tam pěkná korelace. 350 milionů počítačů za rok. Dobře, tak tady, dobře, dejme tomu, že klesá tedy pomaličko ten absolutní prodej počítačů. Na druhou stranu... No až teď, jako to je zajímavé. Ano. Že i přes krize to rostlo furt. Jasně. Ale třeba taková iSupply další, nebo iSupply, já nevím, jak to četl, ale prostě čtu to tak, jak se to píše. Tak ta zase naopak prognostikuje, nebo prognózuje, nebo prostě předpovídá. Naopak ohromný růst disků, to už jsme tady probírali s Pavlem minule, těch plotnových disků, čili to nejsou žádné disky do tabletů, ale skutečně disky do počítačů. A tam naopak jim předpovídají ještě skvělou budoucnost, takže další doklad toho, že počítače jako tady není konec. Jo, není konec. No, pojďme se ještě tady trošičku podívat, jak je to s těma prolítanýma křivkama, jo? Protože tady je to strašně zajímavý. Jo? Teď Lenovo totiž meziročně rostlo ve třetím kvartálu o nějakých 10%, HPčko o 16% dolů. Jo. No a kdo rostl jedinej ještě byl taky Asus. To je takový černý kůň vzadu, ale ten roste jako docela hodně. No ale ono je hodně zajímavý taky se podívat spíš na loňský třeba předvánoční trh, protože tam se to všecko jako mele a tak, že jo, a teď jsme si taky říkali, že tam se to může změnit. No, ale právě ono to vypadá, že jako jestli to dopadne jak loni, tak to Lenovo mělo růst 23% a HPčko pokles minus 16%, takže pokud se zopakuje to loňské, tak prostě se jenom potvrdí to, co se teď vyhlásilo, že bude Lenovo teda největším výrobcem počítačů. No, a jinak tady máme ještě právě zajímavost těch statistik, že tady ty tradiční američtí výrobci jako HPčko, Dell, jo, tak právě mají trošku problém, no. Kdežto Lenovo, anebo ten Asus, tak to valí nahoru. Ale zajímavý je... To jsou to tradiční asijští výrobci, ty to tady všechno no, rozmydlí. Já jsem si říkal, že to řekneš, jo. No. Ale Acer, že jo, taky asijský výrobce, no a je na tom podobně jako Dell nebo HP s těma poklesama, jak to tady vidím. 19% dolů za rok 2011 kompletně. Samsung tam v těch tvých statistikách vůbec ne, já tady mám první pětku jenom. Takže to je zajímavé, že Samsung, který naopak teď převálcoval mobilní trh, tak u těch klasických tak počítačů. Tak tam je ještě dost i dalších počítačů, že jo, také. To takhle máme tu první pětku. Zajímavý, že? To je takový, jako jak to může být úplně strhující. No mě zajímají ty absolutní počty, ty jsou zajímavé, jestli skutečně firma A prodá 200 tisíc počítačů více než firma B, to už tak žhavé není, ale je tam zase pěkný sledovat, jestli je tam nějaký trend, no ale jestli říká, že je to takové rozvolněné, no je vidět, že spíš ani ne tak jakože americké firmy, ale spíš velký firmy, ty velký, takový ty
přeplácaný mi už to přijde, jo, jak je toho moc. I už u toho Aceru taky to už je jako staletá firma, málem jsem to přehnal, ale taky už se víc dere do těch serverů a všeho a tady ty osobní počítače klasický jsou trošku na druhé koleji, kdežto Lenovo, že jo, tam do toho šlape pořádně, teď od roku 2005, co koupili IBM, tak ty osobní počítače, tak myslím si, že mají tam dobře našlápnuto a jak se soustředí vlastně na to. Ano. Rozšiřování těch produktů, tak jim to já evidentně funguje. Zvědavý, co teď udělá právě ten příští rok. Všichni tady mluví, že Intel mluví o tom, že bude mít nové ultrabooky, dotykové, takové, makové. Se bude pro ně nad těma tabletama, ano, které v tomto nejsou, to jsou fakt jenom počítače, to znamená notebooky, stoláky a tak. Určitě je právě otázka třeba u těch, právě u těch X86-kových tabletů z Windows 8, jestli to považovat za tablet nebo no, za počítač. Já jsem taky zvědavý, kam to budou počítat. No tak je to možná naposledy, to jsme si tady sedli nad těma statistikami. Protože příští rok už to bude tak pomotaný, že nebude co srovnávat s minulostí. Tak, a já bych to tam pádem už uzavřel. Už bylo dost čísel a všeho možného. Výborně, že? Takže to uzavřeme a těšíme se zase za týden. Naschledanou. Ahoj.